Ahoj, já jsem Xero, je tady nový týden a je tady druhý díl nový videosérie Nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ano, je tady uh, nový týden. Pravděpodobně pokusím se tím pádem tu, up, uh, tu upload schedule tady tý nový videosérie série uh, dodržovat tak, že by vždycky uh, NDRT bylo první uh, den nového týdne, to znamená v pondělí. A. Taky by se vás rád chtěl ubezpečit, že se opět pokusím zapracovat, aby se vrátila již trošičku vymřelá série SSS, neboli středa strašných strojů a ta by vycházela ve středu. Takhle když se dám nějaký jako upload schedule na pondělí a středu, tady ty jako dvě videosérie, tak mě to trošku jako donutí Uh, ty videa fakt dělat a v ostatní dny můžu prokládat uh, různýma playem a novinkama nebo streamama. A v dnešním videjku se teda podíváme na bitvu hráče Arvin23, který ho možná znáte ze streamu, anebo prostě, prostě je ten cápek je docela jako známý, pokud se pohybujete uh, v komunitě je po discordech a teda, a teda, nebo takový byl aspoň můj, můj, pocit, I don't know. Každopádně poslal mi Badgera. Poslal mi Badgera a jakmile dokoukáte tady tu bitvu, tak mi dáte zapravdu, že tady ta bitva do tady té videosérie na 100% patří, ale jakože úplně, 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 úplně s... přehledem. Je to teda na kanionu uh, Badger. Zajímavý tank, uh, šel koupit v aukci, teďka jsou ještě v šupu bedničky, uh, z kterých padají vlastně víceméně všechny britský premiáky a kolektory, a je to velmi zajímavý tank, 460 alfa, 10 stupňů deprese, 8 sekund reload, jste velmi pomalý, tady k tomuhle mi Arvin psal do PMK, k tomuhle mi Arvin psal do PMK, že to nezablokoval toho svého teammatea, ale že měl lagy. Budeme tomu věřit, budeme, budeme tomu věřit, pevně věřím, že nechtěl, jen tak jako zablokovat koncepta, aby byl zrovna koncept deal na midu, ale Arvin se rozjel právě tady na mid. Uh, vidíme, že na midu je tady jako hnedka několik tanků, je tam cent, je tam ještě nějaký druhý metko, je tam vlastně i ten druhý cent, uh, no a teďka tady krásně přijde na řadu armor, který právě Badger má. Badger, pokud ho potkáte čelně, tak v podstatě jako jediný weak kam ho můžete spolehlivě probít je vana. A ani ta vana není v podstatě spolehlivá pene. Jak vidíte, centiáci to tady zkouší plácat nějakým způsobem hešema. A ne, že by se jim to nějak úplně uh, dvakrát hřilo. A tady ta pozice je pro Arvina úplně skvělá, protože on může využít jak těch 10 stupňů deprese, uh, tak tu příjemnou alfu, dobrou pene a velmi slušný DPM. -ko. Uh, tak právě tady má díky tomu terénu velmi dobrý hold down. A uh, tadyhle teďka trošičku, uh, trošičku greedy, uh, tady mi trošičku chybí, chybělo se rozlídnout kolem sebe. A uh, protože ten centiák tady Arvina objel, naštěstí tady se mu povedl docela pěkný snapshot a ten cent je teďka na dvě rány. A tady uvidíte teďka krásnou sílu Badgera, kdy uh, Bedžer se zkouší, Bedžer uh, Badger zkouší, ještě má snaží se, ale bylo mu to úplně k ničemu. Waffle tady Arvina bounceuje, už má 2270 nabouncovaného damage. Tady ta, tuhle tu ránu nechápu, jak Arvin trefil, jako, to bylo fakt jako docela pokčem. A ta Waffle, tady spadla dolů, uh, docela, je docela správnej kroky chase note, pravděpodobně Arvin stihne a bohužel mu APčkem padá low roll se 460 alfou 410. A ty Waffle zbývá 19 HPček což je docela škoda, protože takhle ta wafla může stěnout přebít, může stěnout dát Arvinovi ránu, tohle to bylo prostě čistý RNG a čistá smůla. A tak, Arvin tady na rohu nachází Dead Staru, ale Badger je moc dobrý counter na, na Dead Staru, protože e, někdy ani ta APčková penetrace stáry nestačí a heše Badgerovi moc neublíží. Tady wafle bouncuje hečko za 960, e, najíždí na něj centiák, Arvin mu dává ránu a konvej, který, ne, teda Waffle, která stojí za Arvinem, tak pomáhá s tím centrem, což byl mega důležitý moment celého toho replay, protože pokud by se ten centurion dostal Arvinovi na bok, může ho hashovat, aby to by pro Arvina pravděpodobně velmi brzo skončila. A stačil by jeden hash a hvězda by už ho měla víceméně na ránu. Tak, tadyhle. Arvin drží, drží. 4160 nabalancovaný damage s touhletou ranou 4700 a opět tady fightí 1 v 1 dva tanky. Uh, Waffle vypíná enemy wafly, Arvin dopíná Dead Staru a tím pádem celá tady ta bitva se vyrovnává na 3v2. A je tady full HP King Tiger. Jak jste si mohli před chvilkou, tak ta E-stovka na druhé straně je taky skoro full HP. No a Arvin už teďka sedí na 5200 HP. -čkách. Zapíná Adrenalin, s Adrenalinem má Bežr něco nějak, nevím, nechci kecat, 4800, 5000 dpm, jako fakt jako hodně, hodně, hodně moc. A ten který se tady rozpadl neskutečně rychle. Ještě k tomu ho párkrát bouncnul, to znamená, Arvin už má 4620 nabouncováno, 3 a 6,5. No a je tady full HP, ekilendo. Ek, a pokud dobře počítáme, takhle jednoduchou matikou, 6,5 tisíce plus 2,5 tisíce. Je nějakých 8, 9 tisíc. Tudíž, jestli Arvin tady farmí tu je stovku, tak tohle to může být... Hall of Fame? Hall of Fame? Čet. Bude, bude tady ta bitva Hall of Fame? Arvin, Arvin nabíjí, Estovka, jo, tohle je prostě jako síla, síla Badgera. Badger je sice hrozně moc situační tank, v některých situacích jste hrozně na hovno, ale koukejte na to, 5700 nabamcováno, už 8100 damage uděleno. A ta Estovka se tady rozpadá, tak strašně rychle. Tak strašně rychle. Arvin míří na kolečko, waffle, naštěstí nestihla nějak penetrovat, Další rána a pokusil se Arvin ještě to Equal zramovat, ale ve filmu naštěstí ten kill nevyžere. Takže Arvin sekuruje tady tu bitvu, uh, secure si 4 kily, 5720 nabouncováno a 981 damage uděleno. Což je uh, minimálně, já jsem nikdy neviděl uh, větší damage uh, s badgerem. Já se rovnou hnedka podívám, zdali to není Hall of Fame, protože něco mi říká, že to bude Hall of Fame a je to Hall of Fame úplně s přehledem. Uh, Arvin je tady na první pozici uh, s Badgerem. V season 3, co se týče season 2, tak season 2, když si to profiltrujeme, tak na season 2 by byl, na, v season 2 by byl třetí Stízím jednám, jsem Badger ještě nebyl, takže, takže tam to nemusíme. Jo, tak byl, tak byl. Ok, prostě naprosto epická, naprosto kulervoucí a strašně, strašně uh, hezká bitva uh, tady ze strany Arvina s uh, tím letním desítkovým britským kolektorským jezevcem. Uh, moc krát děkuji za příspěvek, opravdu krásná bitva. Když jsem říkal v tom úvodním videu, že chci fakt nějaký uh, bitvy tak nějaký takovýhle jsem myslel. Samozřejmě Mko, samozřejmě váleční, Gahaj Kalibr, pochopitelně od celovázy, když odcinkal skoro 6000, 1988 Base Expo. A co se bude, tomu Damage trošičku pomohlo, že jeho Platoon Mate zařval si jednou ránou, ale nakonec jako výsledku bitvy to nevadilo, Arvin to tady společně s tím konvem vystříleli. V podstatě sami. Ta wafla, ačkoliv, nemá damage, tak měla tam nějaký dva kily, který byl docela dost užitečný, takže ty bitvy taky pomohl. 24, 24, 24, perfektní efektivita střelby, k tomu 16 asist, to znamená, v uh, je tady combined přes 10 600 damage a... Já fakt uh, k té bitvě nemám, nemám uh, co říct. Naprosto krásná bitva, Arvine, gratuluju ti k prvnímu místu v Hall of Fame. Gratuluji ti, že jsi nasadil laťku tady tě diváckých replayů, fakt pokukoliv vysoko a uh, doufám, že vám všem ostatním se tady to video líbilo. Pokud jo, pokud se vám líbila Arvinova bitva, tak určitě napište do komentáře a budu moc rád za palec hore. Pokud jste nový a neodebíráte, tak určitě odebírejte. Nezapomeňte na zvoneček, ať vám neuniknou žádný další videa a streame. A nezapomeňte se taky podívat do popisu tohoto videa, jsou tam všechny potřební odkazy odkazy na moje socials, na náš komunitní Discord, kam samozřejmě posílejte replay, pokud máte, sem uh, do sekce replaye, do sekce replaye a uh, bylo by fajn, kdybyste tam vždycky nějak označili, uh, nějak markli pro mě, že ten replay je do série, vidíte, že tady nějaký replay jsou, například tady prostě jenom napsat do série, bla bla bla, poslat, uh, po, poslat replay, když bude replay dostatečně dobrý, uh, je tady šance, že se objeví v příštím díle. Já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování a uvidíme se příští týden u dalšího dílu uh, NDRT. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.